Ahoj, já vás vítám u novýho vlogu, tentokrát minimálně začíná zase na chatě. Kluci si tedy začali hrát s Chevou, kterou mám po sobě a po svý sehře. Tak je fajn, že se tady s ním hrajou a nechtěli jsme sem vozit Lego, aby se něco nepostrácela tak. Že zrovna jsme si vybrali asi nejchladnější víkend z celého září. Já se teďka udělala snídaní, tak si k tomu asi půjdu pustit vlog někoho jinýho. Poslední dobou, posledních pár dní, si zase začínám Bebe pouštět. Asi i tím, že sama chci zase teďka víc vlogovat, tak koukám třeba, jak by mohly být i ty moje záběry a střih a tyhle věci zajímavější. Chceme hlavně posekat strávu, ale přes chvíli trošku vykoukl sluníčko, teďka už zase zalezlo a furt je hodně mokrá, takže mi to docela vyhovuje, že je takový pomalý ráno, že není kam spěchat. A já jsem tady obstarala děti a teď jdu obstarat své potřeby. Francouzský brambory nevypadají tak zhledně, ale už jsem chutná, byly výborný. Tady k tomu manžel ještě vymyslel jogurtovo-česnekovej dip. A svítí nám slunčko, tak snad to na oběd vydrží. A jsme teda tady na terase zase před chatou. Jak už je to sluníčko níž, tak tamhle stín, že jo, teď je nám tam chladno. A ten pozemek se nám moc tím sluníčkem nezabývá. Hodně stín, ta chata i ten lesík potom za. Máme, teď by to ještě chtělo odnosit ty kopřivy pokusení. To bylo na suši to vidět na tom biznis, prodávat biokopřivový čaj z Krušných hor. Když jsem chtěla jít na houby, tak jsem nenašla nic a dneska na krátký procházce to nezvládám ani pobrat. Ještě takhle nejostla. To je malinkový. To ještě nejostla. Takhle nejostla. Ještě Fialová musí být, jo. Ano. Thank you.
někdo bude stát a hodí dvojku, tady žluťák by hodil dvojku, tak tě takhle vybouchne zpátky do domečku. My jsme doma, už mě jede pračka, vybaluju, děti tady řádí. A ještě jsem vám chtěla ukázat jednu věc, kterou zase koupila, když jsme jeli na chatu a zastavovali jsme se pro nákup v Penny. A je to takovejhle set, kňapky, utěrky a zástěry. A mám z toho ohromnou radost, protože to bylo ve slově 50 korun. Doufám, že mě uslyšíte. Já jsem už na něčem podobném zvažovala, ale vždycky mi nějak bylo líto, že to dá ty peníze. A se jako kdyby jsem to kupovala nový za plnou cenu, tak si možná koupím trošku jiný ten dekor, ale už se těším na Vánoce, až v tom budu kluci. Dobré ráno, máme pondělí, kluci jdou do školky a to bych byla vždycky takový hezky hektický ráno. Já už se teda včera tady pro nás připravila pro všechny hromádky, co budeme dneska potřebovat. A snídaní jsem udělala takovou, co jdu dál, nejdřív jsem dala kakum banán, protože to bylo takový nejrychlejší. Mezi tím jsem uvařila vajíčka natvrdo, protože taky má aspoň ten starší nejradši. Doběhla jsem teďka na zahrádku tady pro pár rajčátek, ještě je tam teda pěkná kosa. Mě úplně studějí v ruce ty rajčata. Nakrájela jsem jim blumu a takovouhle my máme myšmaš snídaní a řekla jsem si za prvý, že to bude rychlejší, ale vlastně i zdravější, než třeba, aby jsem tady buď vařila krupicovou kaši, kterou teda mají rádi, nebo mazala chleba s máslem, což jako mají docela často a snažím se tomu vyhýbat. A hlavně vlastně sama se tomu snažím vyhýbat a občas se mi stane, že vlastně těm dětem dám jakoby horší snídaní nebo mý kvalitní jídlo mi přijde méně vyvážený než sobě, protože mi spoustu těch věcí nejedí a vlastně dneska z toho mám radost, protože mi přijde, že je tam všechno vlastně, co mají rádi a zároveň tam není nic špatného. A mě se teda ještě dlouho je zelený čaj, ten asi nedělám teďka tak pravidelně, jak by jsem chtěla, většinou si spíš dělám černý, protože mi chutnalo něco víc. A než mi vychladne, tak já si jdu dát rychlou studenou sprchu. I když se mi taky moc nechce potom, jak jsem teďka byla venku, tak jsem vychladla už docela venku. Dnešního videa už je to všechno, já vám moc děkuju za sledování. Jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte like a já vám budu moc vděčná za jakoukoliv interakci, ať už je to like, nebo mi napíšete nějaký komentář. A jestli mě ještě neodebíráte, tak mi určitě dejte odběr, mě to moc pomůže. Ještě jednou vám za všechno děkuju a přeju krásný víkend, mějte se, ahoj!